No přidej. Běžím, běžím, běžím. Tak tady si klekni. Určitě, určitě. Musíme počkat, defuzuju tam bombu od Sosova. Nemůžu jít in, pořád jsme v uzavřený místnosti s rukojmím, že jo? Oni by jako neměli jít in chat. Ale podle mě jako... Takhle bomby se moc nerpí, chlapi. Jako v moment, kdy už se jedná o terorismus, tak by mohli nalítnout, že už by to nebylo jako treasure pass, že už jako fakt můžou. Když chtěl vidět přes nějaký féré. Hele, na to, že jsem tu akci vymyslel během 2 minut, tak docela v pohodě, ne, chat? Vyjednavače Kin, vybušněna je zajistěna, můžete se opět přesunout do priestoru klenotnictva, jeden pojďte von. Jasná páka. Jdem, jdeš přede mnou rukuj mi, šup. Určitě, no, určitě, běžím, sám. Tak, jdeš první. Ano, běžím. Dobré, je to tady čistý. Klikni si tam, kde si klečel. A ty ho pořád, vole, drž, jo, Ize? Jo. Dobrý den, zdravím, zdravím, dobrý dopo. Dlouho jsme se neviděli. Velice, velice, převelice dlouho. Už jste mi dokonce i začínal chybět, tak bych byl jako upřímnej. No vidíte, a nedržte mi tu zbraň tuto vonku, keď jste. Jasná páka. Nějak vás neohrozujem. No, tak ten druhý požadavok. Čo by to tak mohlo asi být? Zkusme se dohodnout, že keď na to přijdem, tak z něčeho upustíte. No, my jsme ještě neměli první požadavek za ty bomby. Jakože jste nemali. A co byl náš první požadavek za bomby? Že jich dáme dole z vás a v bezpečí při úniku od nás. Já si jsem bombu nechtěl, já bych si ji sundal sám. To se bylo jenom kvůli vám. Tak zkuste rozvinout první požadavok. První požadavek. Uděláme to úplně jednoduše, já vás tady nebudu zbytečně komplikovat. Mě trošku jako dráždí vrtulník, který byl ve vzduchu. Já jsem ho tady slyšel. Sice ho teď aktuálně neslyším, ale chci, aby se zahlásil na vysílačku, že se má stáhnout vrtulník. Vrtulník momentálně responduje na úplně jinou situaci, měli jsme hlásenou střelbu mimo města. Nevěřím tomu, že vrtulník bude respondovat na střelbu, když tady máte teroristický útok pomalu. V poriadku, já to zahlásím toto pri vás. Vieme se tak dohodnout? No jasně. Ty pičo, co je tu za štít? Vyjednávač na aspekty si požaduje jako prvou požadavku Air Unit mimo této akcie. To se pičo nefasuješ, že mi kouká tamhle ten štít, vole, s brokovnící nebo zemkou. Máme potvrdené, vrtulník momentálně odchádza, bude pristávať. Výborně, a druhou dokonca by ste tomu neveri, dokonca no. By ste tomu neverili, ale ešte došlo aj palivo, čiže už tak či tak museli pristávať. Výtečne, druhou mojí podmínkou, nebo naší podmínkou, je to, že nám volníte perimetra a nebudete za námi vyjíždět. Ktorým smerom by ste chceli ísť? Na sever. Prepáčte, že sa hlupo pýtam, ale verím tomu, že keď to zahlasím na vysielačku, tak sa má to opýta 20 kolegov, ktorým smerom chcete ísť? No, na sever. Ja to chápem, ale chcete ísť z klenotníctva takto, ako stojíme my, doľava alebo doprava? Tam. V poriadku. Takže nad LSC. Áno. Keď pani na mne míří, tam je ten váš kolega, takže ja budu mít tu zbraň v ruce. Vyjednávač na veliteľa, poprosím zásahovú jednotku, ktorá stojí za štítom, aby nemierila na suspekta. Suspekt odloží zbraň. Ich druhý požiadavok je voľný perimeter smerom nad LSC. Dry detonátor je k ničomu, když sú bomby zneškodnený čet. Za akých okolností nám chcete odovzdať rukojemníka? Rukojemník zůstane vevnitř, my nás jenom do auta, jedem do prdele. V poriadku. Teda v mieste už nie sú žiadne výbušniny, ani rukojemník nemá na sebe žiadne výbušniny. To si kontroloval bomb squad, ne? Ja kapitulujem. S tým, že rukojemníka ešte poprosím, aby sa postavil, otočil sa okolo svojej osy. Řekni rukojemníku, ať sa postaví, otočí sa okolo svojej osy, prosím ťa. Aby som mohol potvrdiť, že nie je nejako zranený, určite rozumiete. Vyjednávač na veliteľa, rukojemník je vizuálne v poriadku. Suspekti si predstavujú opustenie klenotníctva štýlom nastúpenia do vozidla, opustenie perimetru a následne rukojemník ostáva vo vnútri a zasahová jednotka môže ísť dovnútra. Nemôže ho fasnúť, čo? Ja by dostal ani sakropku, čumte na to. To nejde. Tamhle je druhej, tamhle je tretí. Vyjednávač ten for môžete pripraviť vozidla na vnútri. Nezarehem 3 svaťáci, to je nevyhratelná situácia pro nás. Vyjednávač na voľné jednotky Corvetta nad LSC je moje vozidlo, poprosím vás, odparkujte mi ju na chodník. Jo, v Corvette si tady jezdíte. No jasné, ešte som si na ňu hodil aj krydielko. No tak to môžete přece zaplatiť tady ty škody od vás, teď máte tolik peniaz na Corvette. Aké škody od nás? No tak jako co som pofasoval, ne? Tak zaplatíte klonitinství. Že by som mal ešte aj dobrý skutok.
No, jakože jste mě nechytli, takže mi to tady dáte, protože vaše práce nebyla dostatečná, že jo? Já bych to nechal na pojišťovnu. Přece jen víte, jaké peníze se platí pojišťovňám a proč by oni z toho mali vyvěznout bez škody? Já už jsem v Evropě viděl taky případy, kdy to zaplatila pojišťovna ještě jako třetí strana a nakonec jen dvojnásobek, tak to můžou udělat i tady. Ne, čím tam jsou pořád dvě hlavy, vole, já nemůžu vzít. No, vyjednáváš ten for. Počkejte ještě tu. Můžete povedať vašej partnerke, že se může připravit na odchod. Připrav se na odchod, za chvíli budeme odcházet, jo? Jasný. Vyčkejte na mě, se nedržte zbraně. Jak jsme vyhnutý koloně, pičo? Hochu, tady je aut, vole. I kdyby tebe nějaký vyjebalý autosrác! Hurdy, čeku za 15 měsíců, kámo. Poriadku, tak můžete nastoupit do vozidla a můžete odcházet. Já vám ještě zatvorím dvere. Jdem. Davíčko. Nástupu, jedem do prdele. Tak to jste odešli bez něj, jsem vám ještě musel na rukách vyniesť. Je tomu tak. Korvetka za náma, jo? No, ty pičo, kšum, kolik je aut za náma? Hodně. Nedotkl jsem se, jakoby, z mýho pohledu. Taky jsem nic nevěděla. No a co uvaříme, jako, jak mi seš ujet teďkom, vole? Nevím. To je část plánu, na kterou jsem ještě nepřemýšlel, víš, totiž, vole. Já bych potřeba, aby se vymrdali, nebo něco, vole. Máme nad sebou vrtulník, mimochodem, to no je ta korveta je docela halus, jako. Já jsem pár cest, kdyby se mohlo některý z nich jako vymrdat. Ale jako nebezpečí to bude i pro nás, vole. Hele, tam už se jeden vymrdal, ne? Či? No, jako neslyším houkačky vůbec třeba. Jedu za náma. Dvě auta, tři, korveta tam furt. Tak tam já teď stojí. Ukážu hroznou fintu. Já. Tady to rozhulíme na plný kotel. Vrtulník tam vždycky čel, to je taky, aby se neřeklo, že nechceš vrtulník, on vždycky přiletí ve finále potom. Hele, tady je taky houpák, vole, který ti občas vyhodí z toho mostu. Mhm. A mi potřeba, aby je to vyhodilo z mostu, ale očividně korveta jde dál, vole, tak jsme v piči. Ale jako nedrží se nás, vole, kdyby nebyl vrtulník, podle mě už jsme v piči. Ale je dobrý, že nám svítí na cestu, to jsou hodní, že? Jo. Yeah. Že jak tohle uvaříme, vole, jako? Chtěl zbavit se ty korvety, tak možná jako uvěrem. No ale jak se jí chceš zbavit, vole? No to je! No korveta hodila otočku, ale za ní druhá! Je sejmu. Ne, když začneme přijet, bude ustřílet po nás a jsme v píči. To nás yeah. Bude pro jistotu. Tak jo. Vrtulník nám krásně svítí, ty vole. Mhm. Je banger jako. Kam z toho korvetu by takhle neměl skákat, podle mě, ale... Kdo jsem já, bych soudil, že? Píče, ty korvety jsou rychlí jak smrad, vole. Tak je dobrý, že nás stíhají jenom korvety, ale je špatný, že nás ty korvety stíhají, vole. To bylo těsňoučky docela. Další korvetka, dobrý den, dobrý den. Jsi to nějak množíte. Jau! Jsi celá. Jau. Jo. Úra čerpě vám z vozidla. No nic, jdem si pro cejkáčko čet. Tak ta si klekla, no. Ty pičo. Já bych chtěl jenom říct, že já jsem mu nezastřel, já jsem mu dal třeba dvě rány, kámo. Já mám potřebu 152, no mi 120. Dejte jí pouta, odkopněte se. Dobrý, no. Kámo, ale jako kolik jich po nás jelo čet?
Ty píčo! Byl to boring CK, tak tam nešlo nic dělat, kámo. On nás naramoval, se přijdu korveta, kámo. Jak je na tom? Piči, průstřel u kafla. Co, aby se mi helpla tvoje pomoc teď? Jo. Střelné poranění v oblasti pravého obočí. Tak zafixovat jako tam... Hodnot... Dobrý. Jo, no dobře. Očistíme jí to, dáme jí čas cíl. Připravte se mezi tím čas cíl, jo, a dejte jí ho tam. Jo, jo. Tak, můžete. Zahajuju kapeko. Zahajuju. Co ještě bylo? Když jak to oznám, že resuscitujeme tam jednoho suspekta. Rage 29 resuscitujeme suspekta v oranžové mikině. Ale jako akce to byla dobrá, ne, chat? Je na hrudi. Akce to byla dobrá, podle tak mě, kámo. To oznámí, jemez kámec se připraví, že resuscitujeme. Akce to byla actually dobrá, chat. No. By nějaký musel ještě jako dolet, dojít. Dobrý. Range 29 čekají, než 20 nějakou volnou výjezdovku. Musíte ho zabudit, já ho potřebujem vypočuť. Range 29 nějakou volnou asi výjezdovku. Asi resuscitujem teďka. Máš píči všichni, ne? Bez tak. Se dělaj piču, ne? Range 29 na ty EMSka, na té nemocnici. A dost. Dobře, pohulte mi. Dost, jdu tam. Seberte to někdo, seberte to někdo ode mě, tu resuscitaci. Já tam dojedu klidně. To je dobrý. Je Viktor 33 na IMSka, kurva! Jo, ona nedýchá. Nemá cenu. Jo, beru ambuvak. Na to jebte, kolega, ještě budete mít problém, že na ně křičíte. Počkej, Viktor 33... Vůbec nejsme dva bloky vodních. Odpovídaj tě, nebo ne? Neodpovídaj, vyjebanci totální. X-ray 2 check-in. X-ray 2 pro EMSka. Můžete laskavě začít něco dělat a dojet na tu osobu, která potřebuje resuscitaci. Má někdo v medibagu adrenalin? 4, skvělý, super, že nemáte ani jednu výjezdu. Pišně tě mu adrenalin. Viktor, pišně tě mu 3 gramy adrenalinu. Fakt je mrdám, vole, EMSka k hovnu do piču, to budu dělat sám, vole, asi. Nasvemte první auto v garáži a přijeďte sem a potřebujeme zavést kanilu a další léčiva, aby ta osoba přežila. No nic, jdu si pro svůj super čupr barížek. Ale on není výjezdovka, on nemůže vyjet, to jsou všechno. Může, může, sestry, můžou vyjíždět, pičo, já jsem taky jezdila. Zdravím. Ačka, jdu pro fentanyl. Podejte si mu adrenalin. Kde je pilot? Pilot? Máte, dobrý, nic. Tu, máte, když už to máte rescue, nic, máte to aspoň jako pojízdnou sádku. Je tam všetko potřebné. Dobrý, jednoduše, máte tady léčiva. Máte tady léčiva? Počkejte, nechajte teraz, já tu mám dostatek roboty. Dobrý kolego, jakoby, já jsem bývalý primár, takže já vám to pomůžu. Já tak těž, já tak těž. No vidíte, tak mě neposlíte pryč do tohohle. Odkaď krvácí, kde máš ketko? Máš žádné IMSka, prostě je tu robota. Kam oni zmizeli normálně? Oni z těch IMSek zmizeli! Kam jede zase? Jede pro koronera. Koroner. Aha, dobrý den. Víte, jak jako, já to jebu, jako já jsem bývalý doktor, takže já konstatuju smrt, protože kurva žádný doktor není. Jako, nejsem koroner, ale když vidím průstřel hlavy, tak jako... Kurve, ty tam měkký, ne? Kurve, to... No, to se dá jako... přežít, ale... To se dá. Ale prostě tady to bylo zbytečné. Otázka, kde je ten kolega, co chtěl v té korvetě, vůbec OK, nebo... Nevím, že to nevím. Nevím. Mám dávat na IABčko, nebo ne? A já ani nevím, jak se vyjebal, já jsem viděl jenom letě z dálky. Já taky nevím. Já nevím. Dobře, tady na... Tahle ale... toho boxoval. Jak na akce se mi líbila, to byla povedená čili v finále. That... Vařili jsme hodně zvory, ale podle mě jsme uvařili docela dobře, ne? CKčko chat. Podle mě jsme CKčko vařili velice příjemně. Ano. Vy jste zastřelila tu ženu. Je tomu tak, no. Je, dobře. Moment. Kdyby něco táto, tak jsem na něho taky... střelila, takže je možné, že jsem, moje kulka byla taky poslední. Nevím. Ne, neboj, nebyla. Moje byla. Tak to nevím. Já vím, že se střílela jako poslední, ale tak... Že by se jí zastřelila, ano. Píst tvýmu životu. No nevím, vole, kam, kde jsem já, neodím tam a neodím vždycky průser, vole, všiml jsi si toho čet? Že píst tvýmu životu, nic. Ale neměl jsi to dělat. Na co, teď to byl terorista pro Plaha Jana, jaký resin píst? Je prošacovaný. Legině. Jo, to na... Přesně takovým chujům jsem byl v Afghánistánu pro pana Jana. Ale já si spravuju karmu. Podle nějaký paní jsem ninja, tak si to spravuju takhle.
Jo, pičo, to co mají za dodávku koronera, kámo, čum na to. Pochopil bych. To jsem nikdy ještě neřešil. Vlastně vy jste watch commander Edwards. No, já taky, ale jednou. A řidičský průkaz má Joe White? Kamal, to kolik po nás jelo policajtů, to je jako ujet tomu, aby byl úlet. Neby tam ten vrtulník, neby jsme podle mě ujeli, chat. Ale ten vrtulník nám to posral, jak jsme byli v tom downtownu? My jsme objížděli kamo ten downtown, tak tam jsme měli fakt velkou šancu jet a podle mě už jenom vrtulník to, jim to zakránil. Cože? Ahoj. Ahoj. Co je, vole? Proč ten Marshall prohledává to ještě místo činu? Nevím, protože to je terorismus, tohle vole prej. Aha, a já jsem federální složka, no je to terorismus a Marshall sice je federální složka, ale nemá tohle vůbec jako řešení, ale to už. Brzo do kontroly, jestli je tam bomba, kámo. Smůžeš, jestli mám ta, ten přehoz? Podívej se tam. Vem si to svýho malýho elektrikáře a tak podívej se tam, prosím tě. No, no. Podle běžného protokolu... Vím, se spat, ale... No, ale jeb mě to do pytle. Já se podívám, jestli náhodou. Jo. Vy potřebujete jít. No, pytel, v tom případě, podle všeho bych vás měl správně suspendovat počas vyšetřování. Nemusíte se bát, byla to teroristka, takže všechno bude v pohodě, jen vás musím prostě suspendovat na místě. Takže, no já vím, ale je to protokol. To je úplně jednoznačný, že to bylo oprávněný, byl to terorista, ale byla to teroristka. Ale, takže... Ale jeho, ten konec od cikačka je nic moc, ale řekl bych, že jsme uvařili fakt dobře. Tam mi dáte odznak a zbraň a pustím vás. A přidám to IAB. Nemáte nahoru záznam nějaký bodycamový, někdo tady? Od vás máte někdo? Tady myslím dva kolegové. Ale nemusíte se bát nějakých následků, jako já si myslím, že do služby... Máte nějaký záznamy, prosím vás, z té akce, jak jste tady dělali teď? Kolegyně měla záznam. Já nemám. Teda kolegyně. Trendová. Ne, to tady nebyla. Co se teďka stalo? Je to CK, charakter kill. Má u sebe, jo. Co to hodí do auta? Nemá u sebe něco, o co bych se mohla pořezat. Už tak znám všechno, ještě... Že? No to pak místní koroner zabaví, vám to pošle. Tak jo, tak jestli mi pomůžete do auta, budu strašně ráda. Jo, oni mu to všechno sebrali, budu dobrý. Jo, oni ho vysávali. Marshallova vypsovali tím pádem. Nějaký jemky musí mít, vole. Franky jde zpět tento, jo to je true vlastně, ještě Franky, no. Vlastně v tom, že jo, v té CPZC, vole, jsme odebali Franky, jo, jej. Co budeš dělat teď? Hele, potřebuji dostat z vězeňšího Lilinunga. To bych tím nic začala se. Ne, to je stěhování nadměrného nákladu tohle. 2 nadměrné náklady, což vychází na 100 000. Černej, pojedeš za náma, my budeme držet pytle vzadu. Jo. No, vy vlastně tak jsme úplně, no. Počkej, jen tady odtahuji odpad.